Dobrý den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a dnešní díl se vám jistě bude líbit, protože bude o tom, co na sebe, když potřebujete zazářit. A můj tajný favorit jsou prostě malé černé, s kterýma začínáme. Dneska na to nebudu sama a za moment už mě vystřídá Jana. A my se vám pokusíme přiblížit to téma šatů, společenských šatů, ať už plesových, nebo takových, prostě když potřebujete být za tu nádhernou ženu, kterou ve skutečnosti prostě každá jsme. Pojďme rovnou na to, za mě tyhle šaty krásně sedí na postavě. Nádherný krycobřich, prostě kryjou vám tuto partii a můžete si prostě pohrát se šperky. A více už Janička. Já vás zdravím, milé dámy. Co já a tyhle šaty? Malé, černé, úžasné. Každý, kdo mě zná, ví, že mám ráda takové minimalistické kousky, kterým jsou ale ničím jiné. Tady je jiný a zajímavý střih. Opravdu padne na každý typ postavy a můžete si krásně pohrát s doplňky. U černé ještě zůstaneme, ale tentokrát v nádherné francouzské krajce. Tyto šaty jsou prostě top, když krajku na společenskou událost, tak s černou prostě vždycky sázíte na jistotu. A my si teďka pustíme, co se stane, když ty šaty trošičku ozvláštníme, vyměníme opasky, nebo tam nedáme žádný opasek. Tak pojďme rovnou na stylingové tipy, co dělat s krajkovými šaty. Ženy, pojďme od černé k nude odstínům. Já jsem si vybrala tyhle ty zlatavou hnědé, můžeme říct až do camel barvičky. A tyhle šaty jsem si vybrala z důvodu výstřihu Dove, který mi velmi lichotí a lichotí opravdu i ženám s větším poprsím. Mají úžasný materiál viskóza a no kapsy. Kapsy jsou prostě dokonalé. Na Janu, která povídala o Včku. Já mám také Včko, to znamená opticky vás to samozřejmě zvedá o pár centimetrů do výšky a dělá vás to štíhlejší. Podpořila jsem to šperkem, opět Včko, které připoutá pozornost do této partie. No a náušnice, které mám na sobě, jsou jedny jediné, takže pokud je chcete, tak pište naší Janě a pokud chcete šaty, tak navštivte naši stránku www.legabriela.cz. Tyto šaty si myslím, že zvládnou veškeré události od plesů až po třeba štědrovečerní večeři, kdy se takto nazdobíte a dáváte tomu okamžiku prostě výjimečnost. No a teď už pojďme z toho purismu, minimalismu do něčeho více extravagantního. Kdo sleduje módu, tak ví, že flitry letos ovládly svět. A tak pojďme do flitrování, glitrování. A mě opět vystřídá Jana, přestože ten tón té šedé se tam bude trošičku prolínat. Zdravím všechny milovnice flitru. Chci vám představit tyto dokonalé kobaltově modré šaty, z kterých jsem absolutně nadšená a opravdu jsem si našla už svůj vysněný kousek na štědrý den, ve kterém doufám, že budu zářit. Pokud nebudete chtít ukazovat ruce nebo chtít tyto šaty trošku ještě ozvláštnit, sáhněte po tomto saku, který je momentálně absolutním trendem. A
Tak a u filtru zůstaneme. Já jsem si vybrala tyto šaty značky Tova a to hned z několika důvodů. Pro svůj minimalistický střih, který já mám osobně velmi ráda, ale jsou velmi ozvláštněný obracecími filtry a samozřejmě tou zlatavou barou vždycky budete zářit a budete být viděna a jsou perfektní. Prostě v nich krásná. Je to tak. A já se tady připojím, protože zlatá je zlatá a teď vidíte dvě verze, jak vyrazit vlastně kamkoliv. Já mám teda na sobě velmi pohodlný úplet a stačí dodat pár doplňků a rázem z takového domácího kompletku může být něco totálně jiného. Takže ano, tady vidíte dvě polohy té, dá se říct, takové studenější zlaté a mně se velmi líbí. A ještě na Janě jenom ukážu ten krásný čukr, ta krásná růže, která se jeví kolem krku, protože za mě je to ten výborný detail, který ještě těm fletům dodá něco extra. Nejbarevnější nakonec. Já jsem si vybrala tyhle barevné šaty, značky jsou Comfy, v téhle krásné zelené barvě, to je z důvodu, ještě vám ukážeme fialové, ale tuhle zelenou jsem si vybrala, protože je moje velmi oblíbená a už jsem taková naladěna na ty Vánoce, na ten stromeček, je to takové pro mě taková zimní vánoční barva. Jinak opět výstřih do V a pohráli jsme si tady s páskama, kapsy, prostě má to všechno, co tyto šaty mají mít. Tak a jsme u konce, je to neuvěřitelné. Prošli jsme všechny šaty, které jsme vám chtěli ukázat, no a jestli se vám líbily, a líbily jsme se vám my dvě, tak nám určitě dejte like, protože pro nás je to důležité. Tady bude lítat někde takové kolečko, to na něj, když kliknete, tak odebíráte náš kanál a jste součástí naší rodiny. No a kde tyto skvosty a krásné šaty najít? No přeci na www.lagabriela.cz. No a nebo u nás, a kde to je u nás? Na Ostrožné 38, těšíme se na vás. Opava, takže kdo nás ještě nenavštívil, nebo uvažoval, že by nás navštívil, tak přijďte, protože opravdu stále máme prostě krásné kousky. Jsme u konce, mějte se moc fajn, užívejte, radujte se a hlavně taky občas zpomalte před těma Vánocema, říkám to i sama sobě, protože je to prostě náročné péct, uklízet, no však to znáte. A je třeba si občas dát taky pauzičku a zajít si třeba s výbornýma kolegyněma zítra na punč. Přesně tak. Mějte se moc krásně, zdravíme vás. Těšíme se. Těšíme se zase příští čtvrtek. Nashledanou.